Karel Gott 80. Zůstanu svůj a tónům stále náleží. Božský Kája, mistr, zlatý hlas z Prahy, Sinatra východu. To jsou přezdívky pro nejúspěšnějšího českého interpreta Karla Gotta. Dnes 80-letý oslavenec prodal přes 50 milionů desek. Vydal 293 sólových alb. Naspíval skoro 1000 písní. A jak sám často říkal, naprosto nečekaně získal 42 slavíků pro nejpopulárnějšího zpěváka. Tentokrát jsem to opravdu nečekal. Tak s tím jsem opravdu nepočítal. Vaše přízeň byla pro mě tou velmi cennou infuzí. Přeju vám všem pevné zdraví, teď vím, o čem mluvím. Elegancí a bezprostředností za každé situace. Černá barva vždycky sluší, protože zeštíhluje. Proto se nevyrábí kondomy v černé barvě. O, naši o, danke. V září reflektorů stojí už téměř 60 let. Začínal tehdy jako amatérský zpěvák v pražských kavárnách, který to nakonec dotáhl na světová pódia, včetně newyorské Carnegie Hall. Stal se váženým hostem zábavných estrád, televizních seriálů a filmů. Dobrý večer, mistře. Dobrý večer divákům. Tak to slyším od vás velmi rád, opravdu to mě velmi potěšilo, že vypadám, já jsem se ráno díval teda do zrcadla, ale bohužel vypadám přesně na tolik, kolik mě je. Víš, občas mívám takové nepravděpodobné noční můry o chudobě, tak jsem se přišel podívat, jak to vypadá ve skutečnosti. Jo, a ještě něco, nezapomeň. Každá věc má rub i líc. My jsme ten den nějak se nemohli shodnout a pořád se mě ty nápady nějak nezdály, že by to byla moje parketa. A řekl jsem, co bys tomu, Petře, říkal Laurela Hardyho. A on říká, no tak to je. A vrátil se, už byl venku, už byl u auta. Vrátili jsme se a už jsme se jenom bavili. A vychutnali jsme si to a cítili jsme, že diváci se bavili taky. Tehdy a ten rok zrovna se poštěstilo, že jsme byli v Kanadě na turné, že jsme byli v Izraeli na turné, že jsme byli v Německu na turné, ve Finsku a u nás na turné. Ti řeknu teda, tohle si pamatovat všecko. To je nemyslitelné vůbec. Kde, který text, těch změn, co jsme jenom teď udělali. Když si budu teď ve vlaku dělat nervy, co večer všechno se může stát, můžu zakopnout na jevišti, může mě selhat hlas, což už se také stalo. Kdybych na všechno myslel, co se může stát, tak si myslím, že bych už z toho, z těch obav, z toho strachu asi opravdu si přivolal něco. Ale já se do poslední chvíle spíš uvolňuji myšlenkově. Vidím, čtu jenom dobré zprávy, jako například, že Gott míří do Ostravy. To si s chutí přečtu. Ale už na druhé stránce vidíme, oheň zachvátil. Jo, to nečtu prostě. Každý máme nějaký vnitřní pocity, které neprozrazujeme. Jsou naše tajemství. Do konce života. Strach nikdy neodhalím. To, co je nejhorší, co se nám může stát, je skutečně pro nějakou nemoc nebo zranění přestat na nějakou delší dobu. To je problém. Naskočí ještě ten řemen. Budu ještě dělat dál, nebude už pozdě, až se uzdravím. A toto všecko opravdu málo kdo vidí a uvědomuje si to, ani to nikoho nezajímá.
Zpěvák musí pobavit a už jeho příchod musí být vítězný. Na první pohled. Je to 50. Jo? Přesně na vás. No. Aha. Pozor. Vidíte to, jak jsem šikovná. Jo. Jak jsem vás odhadla. Ano. Jinak byste tam skončil s těma 300 zlatýma diskama, 100 zlatýma slavíkama a 860 LPčkama, který natočila, to je všechno. Modré. Může někdo říct, že to je kýč. Ale kýč ukazuje obraz světa snesitelnější. Čili je potřeba kýč někdy. Kýče jsou příběhy, film může být kýč. Romantický příběh ve filmu. Idealizujeme si svět, tak jako se o Hollywoodu říkalo, že to je fabrika na sny. Ale představte si, že by nebyly ty sny. Neuvěřitelný, že tam jsou od 6 let prostě do 90 let babičky. Má veškerý to spektrum, což se asi opravdu, bych řekl, mezinárodně, světově tak dlouho nepodařilo nikomu. Ani těm největším hvězdám jako Elvis. Lidi ho milujou, nedá se nic dělat, protože je vynikající zpěvák a je silná osobnost a má svoje zásady a je to slušný chlap. Když jsem já byl tenkrát kluk, to zněly písně líp a sladší měli zvuk a hráli jsme je tak, co stačil dech a hlas. Já tehdy ještě žák v ten požehnaný čas. Do ryby brali víc, byl veselější smích a v létě větší hic. A v zimě čistší sníh, i stromy rostly bejš k těm bílým kadeřím. A v sen jsem věřil v nějž, kdy sotva uvěřím. Ty k božskému Kájovi neodmyslitelně patří. Skyne, čas mě táhne k vám, váš smích i pláč měl jsem rád a mám. Tak 70-80% našeho publika jsou ženy. A každá žena se dívá na toho zpěváka jinak. Jedna žena je velmi citlivá a představuje se ho jako absolutně člověka čistého, málem jako nějakého mnicha. Chtěl bych mít potomka ještě kluka. Jsou to 4 roky, co fanoušky Karla Gotta vyděsila zpráva, že zpěváka zlobí srdíčko. Je tam taková diagnóza srdeční arytmie, ale samozřejmě, že profesor Pirk mě sdělil ve vašem věku,
a ve vašem pracovním vytížení je dobré prostě to sledovat. Díky vám za všechny vzkazy s přáním brzkého uzdravení. Dodává mě to opravdu velkou sílu, odvahu s tím bojovat při docela náročné léčbě. Český Slavík se projednou bude muset odehrát bez Karla Gotta. To si všichni mysleli, protože to, co se stalo, nečekal nikdo. Přijel zadním vchodem a nenápadně se vkradl do lóže. Pohublý, ale usměvavý. V průběhu náročného boje o život, který vyhrál, v polovině března oznamuje, že nádor je pryč. Děkuji za optání, fajn se mám. Až to bude vážné, ozvu se sám. Na všech i z tvých cest svítím ti dál. Někdy se ví, co Bůh chystá. Za 60 let na scéně zná mistra celá republika, mladí i staří. A všichni si většinou pamatují na první společné setkání. Večer líbí a přejeme jen to nejlepší.